Ahoj, drazí přátelé, jmenuji se Inesa Nesteruk. Ve společnosti Miyhi řídím celý cyklus vytváření nových produktů, od vzniku nápadu až po zahájení prodeje. Naše kosmetika je vyráběna podle přísných evropských standardů. Spojujeme přírodní složky a moderní biotechnologie. Můžete pravidelně cvičit, správně se stravovat a pít dostatek vody. Hmotnost klesá, ale struktura pleti zůstává nerovná a neelastická. Proč klasické metody péče často nedokážou vrátit problémovým oblastem těla hladkost a pružnost? Hlavní příčina se skrývá pod povrchem pleti. V důsledku sedavého životního stylu se zpomaluje lokální mikrocirkulace. Buňky začínají zadržovat nadbytečnou tekutinu a vzniká skrytý otok. Tkáně ztrácejí tonus a tlačí na svrchní vrstvu pleti zevnitř. V důsledku toho se objevuje vizuální povislost a efekt pomerančové kůry. Abychom snížili viditelnost nerovností epidermis a zlepšili texturu pleti, spojili jsme biotechnologie a účinné tonizující složky. To je Firming Thermocream Body Correct. Formula tohoto produktu působí na povrchu pleti jako neviditelný modelující korzet. Krém vrací tkáním tonus, elasticitu a atlasovou hladkost. Tento krém funguje na principu teplotního kontrastu pomocí technologie dvojího účinku – chlad-teplo. Současná kombinace zahřívacích komponentů a chladivého mentolu spouští silnou teplotní vlnu. Ta rychle aktivuje kapilární výměnu v horních vrstvách pleti a nutí mikrocirkulaci pracovat maximálně efektivně. Složky formule fungují synergicky a posilují účinky jedna druhé. Za drenážní efekt odpovídají kofein a mentol. Kofein snižuje otoky tkání, zatímco mentol tonizuje epidermis. Za zlepšení kapilárního prokrvení odpovídá extrakt z červené papriky. Ten vyvolává místní prohřátí a příliv krve. A extrakt spiruliny a avokádový olej obnovují pružnost, hluboce vyživují pleť a činí její reliéf hladký. Použití krému je velmi jednoduché. Aplikujte ho každý den, ráno a večer, na problematické oblasti těla aktivními masážními pohyby. Doporučený kurz péče trvá od 4 do 6 týdnů. Pro silnější efekt 1 až 2krát týdně navíc používejte krém pro kosmetické zábaly pod fólií po dobu 40 až 60 minut. Nejlepší výsledky v péči o tělo vždy zajišťuje systémový přístup. Pro dosažení maximální hladkosti používejte termokrém spolu s naším anticelulitidním peelingem Body Correct. Peeling jemně obnoví pleť a připraví ji na účinek termovlny. Objevte prémiovou péči a krásný siluetu s Miyhi.